Čauky lidi, vítejte taky na našem že máme dnešní video bude speciálním hostem. Je to Jody Buky. Čau! Tohle video je sketch dítě v domácnosti. A můžeme jít na to! A to byl dneska den. O, mě bolí hlava všechno. Kolik je hodin? Dvě? Ne, jedna? Já nevím, ale si asi lehnout. Můžeš. Ahoj. Zase se koukáš na telku? Au. Co jsem dělal zase? Koukáš se pořád na telku? No. Halo, nechtěla jsi jít náhodou spát? Jo, chtěla, ale tady tento... Jdeš do pokoje. Tak, ty vok, nech to pivo! Odpolední šlo si fajn, jo? Mňam, to je dobré pivko. Je... Půjdem pak ven na pennyboardech. Zlato, co děláte? Netýraš ho? Zabírám ho. Bez tak ho týraš. Ne. Ale ty ho od toho. On mi telefon na tebe jde dveře. Máš si lehnout. Dej ho, prosím tě, spát. Tak jo. Už spíš? To je hrozné. Vstávej. Do postele si běž spát. Já nechci do postele, do pojedné postele. Půjdeš do postele, bo tě tam hodím. Nech ho prostě. Jo, takže teďko přestaň. Už jsi přestal? Od tebe. Ale máš klíč? Jo, mám. No. A buď tu. Jo, úplně, hej, wow, zvířata. A máme klíč, takže jestli budeš zlobit, tak tě můžeme zamknout. Asi už spí. Zahvalím, to necháme, jestli si ho všim. Ach jo, já bych na záhod. Jo, jo, já si jdu teda lehnout. Ježiši, mě bojí hlava všechno. Kolik je hodin? To už jsou 4. Bože. Kde mám toho syna? Manželko? Ano? Nejde to. Ještě, že tak. Lehni si a spí. Už nechci. Jestli chceš mít sílu na zítřejší školu? No, škola. Bože. Dobře, dostaneš 5. Papa. No. Tak spí. Počkej, zůstej tam s ním. Já hned přijdu. Tak spinkej. OK. Spinkej, spinkej. Já už jsem to moc malej. Malej si na to? Aha. Nebo velkej? Velkej, no.
Já ti dojdu pro nějakou mikinu a přikryju tě, protože nevím, kde je deka. Co jsi zase dal? Já si toto bych ti dala na tebe, jako přikryla. Jak se tím přikrý? Ano? A co děláš? Proč je zamknu to? Já jsem nezamykala. Tak on tady běhá furt. Jdeme spát. Neslyšel jsi? Nevím, proč jsi spadnu teďka. Tati! Ahoj! Yeah. Mám pro tebe ani medvídka pandu. Plyšáka, pojď! Víš co? Já jsem vlastně zamkl, já jsem blbý, jo? Já jsem ty klíče. Já jsem prostě zamkl, jo? Cine, ty vole! Já jsem zamkl. Já jsem blbý. A já jsem zamkl klíče a já jsem jenom klíče. Chytej pandu. Tak nic. Já jsem měl v ruce ty klíče, bože. Syne! Kam jsi šel? Ježišmarja. Kde je to? Já nevím. Kde je? Já nevím. Vy jsi strašný. Koupelně není. Syne! Tady taky není. Syne! Na záchodě taky ne. Pojď se to máš za ráka! Kde se tam schovat? Za gaučem, jo? A dost. Běž se lehnout. Už se stmívá a musíš se jít vykoupat. Dělej, bo máš za ráka. Kukíka! Pojď vstaň. Vstavej. Mám tu tam žít křeslo. Já chci morče. Máme morčata, my jsme tě koupili, ale tady nepůjdeš tam. Prvně musíš žít tady se vykoupat. A dělej. Tak ho vykoupej. Já ho vykoupuju. Tady jsou naše morčátka. Krásné, co? Už tam jsou 20 minut, tak jdu na ně zaklepat. Už jste tam 20 minut! Už je voňavý. No super, pojďme. Ale nechoď tam, ty. Uděláme ti hnízdo, jdi si sednout k zvířatům. A co máme? Co si dáme? Já nevím. A co mu dáme? Chceš meso? Ale já nejím maso. Co když to mám počky? Není to okočky, je to pohol, maso, jak na kousky, jo? Je to ze šunky. Chápeš to, dávej do šunek. Nech mu to dones do obýváku, potom až to bude mít. Když on je tady. Já mu kousiček, protože on to není. Ach jo. Synu, kde jsi? Synu! Sedni si do křesla. Já jsem se schovala, že jste mě nenašli. To máme náš kousiček masička. Ale sníž ho. A potom máme pro tebe dárek. Co to je? Maso. A jak je z čeho zvířata? Kuřete. Fuj, to je síle. No. A máme pro tebe dárek. A víš, kolik stál? Jeden. 2000. Ale ty ho potřebuješ, bo ty jsi slepý, že? Na dálku. No tak jsme ti koupili brýle, na? No to potřebuji brýle. Bo jsi slepý na dálku, chápeš? To si nechám. Až budu starý v důchodce. Ach jo. Pro boha, synáčku. Ale moje mám to by si dala, že to stalo prý 3000. Fakt, já jsem zapomněl, nevadí. Synáčku, budeme tu koukat na telku, tvoje mamka tam něco jde dělat, nevím co. Chceš vytáhnout morčátko?
Ne, my máme morčatka, ale oni chlupatí. Až večer, jo? Další. Na večer ti je dáme spát, jo? Jo? Tak si opří, spí. A my si jdeme o něčem promluvit. Ne. Tady hrozné s ním, jo, dáme do děcáku normálně. Já si chci umýt ruce. Tak si mi ručičky. A buď rád, že to říkám tak hezky, bo kdybych byl naštvaný, tak řeknu ručiny. Ano, a bude to pěkně bolet. A mám na to speciální prostředek. Co? Tím to ti vlepím. Já budu učesat, protože... Yes! O, já jsem to zničila. Ty jsi hrozná. Ach jo, až ho učešeš, tak jdu zatím tady skoukat na parfémky. Už já to vím. Jsi hezký. A teď si jdeš, teď už jdeš spát, protože... Na... Ano. Protože jsi zdrhl. Tak už budeš spinkat. No ale už musíš spinkat, protože zítra je školka. Ne, tady ho dej na gauč. Tady pojď. Pojď na gauč. Školka, já chodím do školy. No a co, ale asi začneš chodit do školky, protože jsi zlý. Tak tě dáme znovu do školky. Tam si lehni. Lehni tam. A zítra půjdeš fakt do té školky asi. Vem si. Lehni. Vem si ty čips, tak ho zakryj. Boty si sundej. Zakry ho, prň na něj. Sundej si boty a dej nohy na gauč. A dobrou noc. Staráme se o tebe, jak kdybys byl král. A ty se k nám chováš, jako kdybys nebyl král. Uvidíme se, jak se zbudíš. Takže tohle byla první část videa. Sketch, jak se... Dítě v domácnosti. Ano, dítě v domácnosti. A bude druhá část, nevíme, kdy vyjde, nevíme nic. Nic. Možná budou nové postavy, možná. Rozhodně tam budou nějaké zvířata, všechno. Ale toto bylo jakože začátek, jestli se vám to bude vůbec líbit ta série. A zatím čau.